Morning. Dobré ráno. Bom dia. You know, so many times we live in reaction to the devil and circumstances instead of living in response to the Father because we doubt his goodness. Často žijeme tak, že reagujeme na ďábla a okolnosti namísto toho, abychom reagovali na Otce, protože pochybujeme o jeho dobrotě. Think about this. Přemýšlejte o tom. If you're not really convinced of his amazing goodness, Pokud nebudete přesvědčeni o jeho úžasné dobrotě, you will live a reactionary life. budete žít život, který je pořád reakcí na něco. Budete reagovat na všechny možné okolnosti, těžkosti a problémy. Ježíš dělal pouze to, co viděl dělat svého Otce. Jak žil Ježíš svůj život? Jeho život byl reakcí na Boží dobrotu, ne na problémy okolo něj. Přesvědčení o Boží dobrotě musí být silně zakořeněno v našich srdcích. Any question that is unanswered can never undermine what we believe about his goodness. Tak, aby žádná nezodpovězená otázka nepodlomila důvěru v jeho dobrotu. In other words, jinými slovy, if I see a problem, a question that I don't have an answer to it, pokud uvidím problém, otázku, na kterou neznám odpověď, it can never create a doubt in my heart about the goodness of God. Nikdy by v mém srdci neměla vytvořit pochyby o Boží dobrotě. That's how firmly and how sure the goodness of God needs to be the conviction of the goodness of God needs to be established in our heart. Takto pevně musíme být v našem srdci přesvědčeni o Boží dobrotě. So many people, they give more credit to difficult questions and unanswered circumstances. Je tolik lidí, co dává velký význam těžkým otázkám a nezodpovězeným okolnostem. Then they give credit to the incredible goodness of God. Než jaký přisuzují Bohu a jeho neuvěřitelné dobrotě. This is something that really needs to be changed in our lives. Toto je něco, co se v našich životech musí změnit. It doesn't matter how many unanswered questions there are, you need to settle in your heart. God is a good God. Je jedno, kolik nezodpovězených otázek máš ve svém srdci, musíš být jistý, že Bůh je dobrým Bohem. You know what? There are so many things we would not even experience if we would be more convinced of his goodness. Je tolik věcí, které bychom ani nezakusili, pokud bychom byli přesvědčeni o jeho dobrotě. Because like I've already said earlier in the series, many things we experience not because of God, but because of a wrong heart belief. Jak už jsem řekl dříve v této sérii, spousta věcí nás potká ne kvůli Bohu, ale kvůli tomu, čemu věří naše srdce. You know, I don't believe the Lord's Prayer is a just prayer model just to be rattled off, you know, empty, repeated. Nevěřím tomu, že modlitba Páně je vzorem, který by měl být bezmyšlenkovitě opakován. You know, Jesus was basically giving us some principles. Ježíš nám předkládal určité principy. A já už jsem ohledně modlitby podle Nové smlouvy vydal dlouhou sérii vyučování. Přemýšlejte jenom o této myšlence. One of the heart's desire that Jesus expresses is that we would be completely delivered from evil. Jedna z tužeb srdce, kterou Ježíš vyjádřil, byla, abychom byli vysvobozeni od zlého. Slovo zlo je v originále příbuzné slovu bolest. A slovo bolest pochází z dalšího kořene, který znamená být chudý. So basically, Jesus shows up and he says, listen, it's the Father's desire that you are delivered from all poverty, pain, evil, all of these bad things. Ježíš tedy říká, Otec touží potom, abyste byli vysvobozeni z chudoby, bolesti a zla. You know, there is a very, very distorted teaching about prosperity and money in the Christian world. Víte, ono existuje velmi, velmi pokroucené učení o prosperitě, penězích a křesťanském světě. It's a teaching of selfishness and egoism and love of money and greed. Je to učení plné egoismu, sobectví, chamtivosti a lásce k penězům. I think it's a very evil teaching. A já to učení považuji za velmi zlé.
But let me tell you something. Ale něco vám povím. Just because there is a distortion of the truth does not give anybody the right to say that God wants us to live in poverty. Jenom proto, že existuje nějaká překroucená pravda, neznamená to, že máme právo říkat, že Bůh chce, abychom žili v chudobě. To je taky zlé. If you accredit poverty to something to do with God, let me take you to places where people don't even know how to survive tomorrow. Pokud je chudoba něčím, co přisuzujete Bohu, pak vás vezmu na místa, kde lidé nevědí ani to, jak přežijí zítřek. Let me take you to a place where children are sold for sex for just a few euros or reais because there's lack of food, and tell them that's a blessing. Vezmu vás na místa, kde jsou děti prodávány na sex za několik euro nebo několik reálů, což vystačí tak maximálně na jídlo. God hates poverty. He considers it an evil. Bůh nenávidí chudobu a považuje ji za zlo. God hates sickness. He considers it an evil. Bůh nenávidí nemoc a považuje ji za zlo. God hates sin. He also considers it an evil. Bůh nenávidí hřích a považuje jej za zlo. Jesus showed us the desire of the Father that we are supposed to be free from sickness, from sin, from poverty and all of these consequences thereof. Ježíš nám zjevil vůli Otce, že máme být svobodní od nemoci, chudoby, hříchu a jeho následků. You know, God wants our lives to be impacted with His goodness so much. Bůh chce, aby byl náš život natolik ovlivněn jeho dobrotou, that this evil thing like poverty, sin and sickness will not be part of our lives. že žádná z těchto zlých věcí, jako je nemoc, chudoba a hřích, nebudou součástí našeho života. These things are evil. Tyto věci jsou zlé. And God doesn't like this evil. A Bůh toto zlo nenávidí. Here is the real problem. Skutečný problém spočívá v tomto. Usilujeme o věci, které leží někde mimo Boží dobrotu. Chceme žít spravedlivý život sami a proto jsme samospravedliví. Nos enche de justiça própria. We want to live a life of prosperity without God being the source of our prosperity. That makes us people who love money. Chceme žít život prosperity, aniž by Bůh byl zdrojem této prosperity. A to z nás činí lidi, kteří milují peníze. See, we understand God is the one who wants us to be free from this evil, and He is the source of goodness and pleasure. Pokud tedy pochopíme, že Bůh chce, abychom byli svobodní od tohoto zla a že On je zdrojem dobroty a potěšení, And we are the ones who access it through His goodness. A pokud přijmeme pravdu o této jeho dobrotě, then we will live good lives. Pak budeme žít dobrým životem. We will not be self-righteous, we will not be self-focused, and we will not be egocentric. Nebudeme samospravedliví, sebestřední a egoističtí. Tomorrow we keep going. Zítra budeme zase pokračovat.